dámy a pánové, slavnostní večer Univerzity Hradec Králové právě začíná. Příjemnou zábavu. Polovina listopadu je vždy obdobím, kdy si vysoké školy připomínají události let 1939 a 1989. A vzhledem k tomu, že jsme tady v tak velkém počtu, že jsme se tady sešli a nezastavilo vás ani to první královéhradecké náladí, tak je jasné, že ani naše univerzita, Univerzita Hradec Králové, není výjimkou. S radostí vám tedy nyní představím ty společnosti, které vzdělání, vědu a výzkum staví na první místo. Mám s tou velkou radost, protože jsou jimi partneři dnešního večera. Říkají vám například něco čísla 103 175 anebo 638? Je vám to nějak povědomé, tak tato čísla velmi dobře zná firma GEMO Olomouc. Na stavbu nové přírodovědecké fakulty totiž spotřebovala přesně 103 175 cihel a budovu postavila za pouhých 638 dnů. A to si, přátelé, zaslouží potlesk. A když už mluvím o nové budově, tak moderní budova bez krásného interiéru a nábytku, to by opravdu nebylo ono. Proto náš dík nyní směřuje k dalšímu partnerovi, kterým je dřevozpracující výrobní družstvo z Jaroměřice nad Rokytnou. Zdravím zde také zástupce firmy Linet, předního evropského výrobce nemocničních lůžek. S touto firmou už několik let velmi úspěšně spolupracuje právě naše katedra, nejen matematiky, ale především katedra fyziky přírodovědecké fakulty. A už jdeme dovnitř. Tiskárny, elektronika a zobrazující technika. Bez toho se určitě žádná univerzita neobejde. Správný chod tohoto všeho u nás zajišťuje a dalším partnerem dnešního večera je společnost Rikoch Company Hradec Králové. Rostoucí potenciál našich vědců využíváme především díky softwarové podpoře procesů vědy a výzkumu od společnosti DERS. A v online světě se zase vyzná pardubická společnost Implio. Vyvíjí internetová řešení na míru, na čemž se podílejí i naši studenti. O naplnění reklamních nosičů na chodbách univerzity se stará společnost H-Media. A nad vždy plnými prodejními, nápojovými a potravinovými automaty na chodbách fakult dohlíží firma Vladimíra Suchého. I jim patří potlesk. Velmi důležité je také cítit se na naší univerzitě maximálně bezpečně. Kamerové a zabezpečovací systémy zde spravuje královéhradecká firma VATAK. A na závěr jsem si nechala dva naše největší partnery. Na rozšíření databázy v univerzitní knihovně se podílí a zároveň přispívá úspěšným studentům do stipendijního fondu společnost Elektrárny Opatovice. Děkujeme. A zdravíme zároveň pana ředitele, inženýra Miloslava Dekra, do druhé řady. A je tu tady ještě jeden pozdrav, také směřuje do druhé řady k paní ředitelce regionálního korporátního centra České spořitelny v Hradci Králové, Ivaně Tejnecké, která zde dnes zastupuje generálního partnera Univerzity Hradec Králové, Českou spořitelnu. Mimo jiné, tato vzájemná spolupráce slaví letos již 16. narozeniny. Všem partnerům dnešního večera děkujeme a tleskáme. Avšak radost ze spolupráce máme i s našimi dalšími hosty. Jednoho z nich jsem teď pozvu k mikrofonu a mohu jen krátce říct, slovo dostává primátor města Hradce Králové, doktor Zdeněk Fink. Dobrý večer. Vážené dámy, vážení pánové, dobrý večer. Předem mi dovolte poděkovat Univerzitě Hradec Králové za to, že tu mohu být s vámi. Děkuji za vaše pozvání. Jsem také rád, že se za naše město mohu podílet na ocenění studentů naší univerzity.
my ostatní neocenění, a myslím, že to mohu říct i za mnohé další, se zde scházíme po roce právě proto, abychom se viděli, řekli si, co je nového v práci, v rodinách, leckde jinde, a navzájem společným setkáním potěšili sami sebe a Univerzitu Hradec Králové. A to je, myslím, podstatné. Proto bychom si neměli dnešní večer nechat nikým a ničím pokazit. A to ani výsledkem voleb ve Spojených státech, které nedokázali přes vyspělou demokratickou tradici vybrat do závěrečného souboje než ti dva, kteří se o post prezidenta nakonec ucházeli. Ale zdá se, a to i po naší české zkušenosti, že na velikosti země, počtu obyvatel a demokratické tradici za stolik nezáleží. Nenechme si dnešní večer pokazit ani vychytralým prolhaným pijákem, obklopeným podivnými osobami na Pražském hradě, který se nestydí mimo jiné hodnotit sexuální život manželů Clintonových. O svém nemluví. Nenechme si ho pokazit ani zázračně zbohatlým členem vlády, který káže vodu, pije víno a nestydí se neustále zkoušet podvádět. Nepokazme si tím dnešní večer, ale je třeba trochu na to myslet. A nejen. Pokud budeme takové zlo pasivně přijímat, bude to horší. K dnešnímu setkání máme samozřejmě i oficiální a krásnou příležitost. To je svátek 17. listopad. Mezinárodní den studentstva a den boje za svobodu a demokracii. Možná, že když byl svátek schvalován v Poslanecké sněmovně, navrhnul někdo pouze název Den svobody a demokracie. Ale řeknu vám, po tom všem, nejen letošním dění, ještě, že to tam nechali i s tím bojem. Děkuji za pozornost. Děkujeme za vzletná slova primátorovi města Hradec Králové Zdeňkovi Finkovi. A samozřejmě nebudeme povídat dlouho, protože zvu nahoru dalšího hosta. A já si myslím, že vy všichni už tušíte koho, tak já jsem přemýšlela, jak trošku ho uvést jinak. A napadlo mě jediné, že Američané mají svou MM, Marilyn Monroe, Francouzi mají Bridget Bardot, BB, a Univerzita Hradec Králové má svého KK. K sobě na slovíčko zvu rektora Univerzity Hradec Králové, profesora Kamila Kuču. Dobrý večer. Dobrý večer. Já jsem si vás pozvala radši k mikrofonu, pane rektore, protože si myslím, že kdybyste tady jenom něco přečet, tak bychom se nedozvěděli třeba to, co by nás zajímalo. Vy jste úplně v tuto chvíli krátce ve své funkci. Patříte mezi nejmladší rektory v naší republice, takže otázka zní, jak vy jste prožíval 17. listopad 1989? Tak když si spočítáte, kolik mi asi bylo let, tak mi bylo 11 roků. A v té době navíc kolem 17. listopadu byla chřipková epidemie, takže celý 17. listopad jsem proležel doma v horečkách. Vše jsem sledoval v televizi, ale díky horečkám jsem tomu moc nerozuměl. A po tom týdnu, co jsem přišel do školy, tak kolem mě chodili spolužáci, všichni nosili trikoloru, tak jsem zjišťoval, co to ta trikolora v té době je, ale pak jsem pochopil. Takže dnes už víte, a kdybyste chtěl teď vzkázat něco studentům, jakou takovou tu rektorskou myšlenku, co by to bylo? Co vás teď napadne? No, když si vezmeme 17. listopad 1989, tak to byli studenti, bylo to odhodlání, byla to vůle něco změnit. A já bych byl rád, kdybychom tuto myšlenku všichni dál drželi a nenechali se, stejně jak pan primátor říkal, se nechat zmanipulovat populismem v dnešní době a abychom opravdu se snažili maximálně ten národ táhnout tam, kam bychom si přáli. Ano, děkuji. Ve funkci jste dnes přesně, víte to, jak dlouho? 4 měsíce. 4 měsíce a 15 dnů. Co je tedy jednodušší, být vědcem anebo rektorem? Tak rozhodně jednodušší je být vědcem, ale rektorem jsem se stal, protože jsem chtěl také něco změnit, s něčím pomoct.
Takže jsem tu hozenou rukavici zvedl ze země a teď se budu snažit samozřejmě univerzitě maximálně pomoct. A samozřejmě, až jednou skončím s rektorováním, tak bych se ke vědě rád vrátil. My vám přejeme, aby se vám dařilo, ale víte, já jsem teď se pohybovala hodně mezi těmi vysokoškoláky u nás na fakultách a píděla jsem se potom, jakou přezdívku může mít náš nový rektor. Víte? Tušíte, jak vám říkají? Už jsem zaslechl 3 přezdívky. První přezdívka ta vznikla ve druhém kole voleb rektora, kde jsem byl označen, že jsem pan Ferrari. Ano. Následně mezi studenty, protože já nemoc často udržuji, nebo svůj vzhled, mám dlouhé vousy, tak častokrát mě studenti oslovují, že jsem kebabák. To jsem chtěla tady vynechat teda, ale jako jo. A samozřejmě během voleb také jsem říkal, že bych rád univerzitu sjednotil nějakým společným tématem, aby jsme všichni byli na jedné lodi, tak mě oslovili, že jsem kormidelník. Ne, to je špatně. Velký kormidelník. Tak to je správně. Tak jsem to slyšela já a vyzkoumala. Já vám tady přeji stále silný vítr v plachtách na lodi, která má na boku napsáno jméno Univerzita Hradec Králové. Děkuji. Děkuji. A nyní, přátelé, přecházíme k hlavnímu bodu programu a tím je ocenění nejlepších studentů Univerzity Hradec Králové. O předání cen prosím pana rektora, dále ředitele pro strategický rozvoj společnosti elektrárny Opatovice, inženýra Miloslava Dekra. Mimo jiné, tato společnost přispívá nejlepším studentům do jejich stipendijního fondu. Dále zvu na pódium primátora města Hradec Králové, doktora Zdeňka Finka. A prorektorku pro tvůrčí činnost, doktorku Leonu Stašovou. A to není zdaleka vše, protože nyní k sobě, k pultíčku, zvu pana prorektora, který má na starosti studium a studenty. Pana docenta Václava Janečka. A zvu ho jako posledního, protože právě on má sebou velké desky a v těch má právě ta jména těch nejúspěšnějších. Takže tedy vyhlášení studentů Univerzity Hradec Králové začíná. Prvním oceněným studentem bude jedna studentka Přírodovědecké fakulty, kterou budu jmenovat až potom, co vysvětlím, jakým způsobem jsme vybrali ty nejlepší. Chtěl bych říci, že univerzita má spoustu nejlepších studentů a mohli jsme ocenit jenom pár z nich. Proto jsme se rozhodli pro 10 studentů, které nám navrhly jednotlivé součásti, jednotlivé fakulty a ústav. A z nich jsme tedy potom vybrali těch 10, které se vám tady za chvilku představí. Chtěl bych říci, že ta místa, na kterých se umístili, jsou všechna stejná, jsou rovnocená, budou přicházet v pořadí podle abecedy. Dá se tedy říci, že slovy sportovce, síly jsou vyrovnány. Neexistuje první až 10. místo postupně, ale všichni jsou na tom stejně. Ano, všichni jsou stejně nejlepší. Tak tedy ocenění rektora Univerzity Hradec Králové dnes získávají. Magistra Martina Benáková. Studentka Přírodovědecké fakulty doktorského studijního programu biologie, oboru aplikovaná biologie a ekologie. Čestné uznání přebírá za výzkum, který je zaměřen na mechanismy tolerance u rostlin vystavených vysokým dávkám těžkých kovů. Je spoluautorkou prestižní publikace v časopisu s vysokým impact faktorem a dalších příspěvků na mezinárodních vědeckých konferencích. Snad mohu dodat, že ve volném čase se věnuje pěstování kaktusů a pečení. Martina Benáková. A mně přísluší, abych pozvala na pódium další studentku, bakalářku Kateřinu Doležalovou.
Kateřina je studentkou Filozofické fakulty prvního ročníku magisterského studia oboru archivnictví. V loňském roce se zúčastnila celostátní soutěže o cenu profesorky Sáši Duškové, již každoročně pořádá Česká archivní společnost. Její práce s názvem Farář jako služebník státu na příkladu Rokytnice v Orlických horách si vysloužila třetí místo. Její letošní práce Počátky úředního zaznamenávání příčin úmrtí na příkladu Rokytnice v Orlických horách, se kterou se účastnila celostátní vědecké studentské konference Historie 2015, byla vybrána mezi 10 nejúspěšnějších, které budou vytištěny v tradičním sborníku této soutěže. Gratulujeme. Další oceněnou je bakalářka Veronika Dubnová. Je to studentka pedagogické fakulty 4. ročníku oboru textilní tvorba. V rámci mezinárodního veletrhu nábytku a interiérového designu 2016 získala v kategorii hlavní ceny třetí místo v soutěži českých a slovenských uměleckých škol Grand Prix Mobitex 2016, a to za exponát Tapety příběhy lesa. Autorka se nechala inspirovat různými situacemi z lesního života fauny a flory. Zaujalo ji i myslivecké téma lovu a jeho rituálů. Její další práce v digitálním tisku jste mohli do konce října shlédnout i na výstavě Limity textilní tvorby v Rychnově nad Kněžnou. Jako čtvrtou oceněnou studentku zvu na pódium bakalářku Kateřinu Frončkovou. Studentka Fakulty informatiky a managementu, absolventka bakalářského oboru aplikovaná informatika v roce 2016 a v současnosti studentka stejnojmenného navazujícího magisterského oboru. Bakalářské studium absolvovala s vyznamenáním a průměrem za celou dobu studia 1,00. Získala cenu České společnosti pro systémovou integraci za nejlepší bakalářskou práci na téma maticové rozklady, kterou zpracovala pod vedením docenta Pavla Pražáka. Pomáhá při organizaci logické olympiády pořádané společností Menza. Gratulujeme. Dalším oceněným je bakalář Matouš Holas. Student Filozofické fakulty navazujícího magisterského oboru archeologie. Jedná se o velmi aktivního člena Komitétu pro udržování památek z války roku 1866. Jeho průkopnická práce nazvaná Válečné hroby padlých v prusko-rakouské válce z roku 1866 na Královéhradecku v archeologickém kontextu je prvním uceleným textem, který překračuje pouhou evidenci nalezených hrobů a přináší informace o příslušnosti pohřbených vojáků, jednotlivých součástek výzbroje a výstroje a další podrobnosti. Číslo 6 v našem pořadí získává Agáta Jancová. Přichází studentka druhého ročníku pedagogické fakulty Univerzity Hradec Králové, specializace v pedagogice, obor výtvarná tvorba se zaměřením na vzdělávání, hudební kulturu se zaměřením na vzdělávání. Čestné uznání získává za první místo na mezinárodní interpretační soutěži v Ružomberoku v kategorii Hra na klavír. Ve volném čase se věnuje turistice a stěnolezectví. Gratulujeme Agátě Jancové. Dále zvu magistru Ivanu Matoušovou. Absolventka Přírodovědecké fakulty, učitelství pro střední školy, aprobace matematika, občanská nauka. Magistra Matoušová vytvořila velmi kvalitní diplomovou práci. Jejím základem byly dva články publikované v časopisech, které jsou v databázi Scopus.
taktéž reprezentoval fakultu na dvou zahraničních pobytech v Lotyšsku a v Rusku. Máme takovou drobnou poznámku, že ve volném čase se věnuje cestování, kempování a ráda poznává nová místa. Dále zveme na pódium bakalářku Andreu Noskovou. Přichází absolventka Fakulty informatiky a managementu oboru Management cestovního ruchu. Získala celkové druhé místo za závěrečnou kvalifikační práci a první v kategorii bakalářských prací v celostátní soutěži agentury Czech Tourism. V práci na téma vodáctví jako unikátní fenomén českého cestovního ruchu, zaměřenou na faktory ovlivňující kvalitu cestovního ruchu ve venkovských regionech, zpracovala pod vedením doktorky Martiny Páskové. Následuje Marek Šotola. Je studentem druhého ročníku Pedagogické fakulty oboru tělesná výchova a ruský jazyk se zaměřením na vzdělávání. Dámy a pánové, přišel mistr republiky a mistr světa v aerobiku v párech. Titul získal v prosinci roku 2015 na Martiniku. Tituly vybojoval společně s naší absolventkou Adélou Věškovou. Marek Šotola. A jako poslední desítku, sice nezvu přímo na pódium, ale myslím si, že by nebylo spravedlivé to jméno nevyslovit se celou pompou, takže jako desátá by tady měla být bakalářka Veronika Švábová. A vše následně vysvětlím. Cenu za tuto studentku, která onemocněla, přichází převzít ředitelka Ústavu sociální práce, doktorka Zuzana Truhlářová. Veronika Švábová je studentkou druhého ročníku kombinovaného navazujícího magisterského studia oboru sociální práce. Ocenění získává za aktivity, které vykonávala pro Ústav sociální práce, zastávala funkci pomocného vědeckého asistenta a hlavní studentské redaktorky v časopisu Inkluze. Podílela se na organizaci tábora pro mentálně postižené jedince a pracovala také jako asistent dívky se zrakovým postižením. Děkujeme paní ředitelce Truhlářové za převzetí ceny. Všem dnes oceněným studentům Univerzity Hradec Králové ještě jednou srdečně blahopřejeme. Máme radost z jejich skvělých výsledků. Za předání cen děkujeme řediteli pro strategický rozvoj společnosti Elektrárny Opatovice, inženýru Miloslavu Dekrovi, primátorovi města Hradec Králové, doktoru Zdeňkovi Finkovi, prorektorce pro tvůrčí činnost, doktorce Leoně Stašové a rektorovi Univerzity Hradec Králové, profesoru Kamilu Kučovi. A za představení 10 nejúspěšnějších studentů naší univerzity děkuji panu prorektorovi, docentu Václavu Janečkovi. Dámy a pánové, a mně dovolte, abych poděkoval moderátorce dnešního večera, mluvčí naší univerzity, inženýrce Zuzaně Boučkové. Také děkuji. A uteklo to jako voda. Pomalu uzavíráme první část dnešního slavnostního večera. Děkujeme vám za to, že jste sem přišli, že jste svým potleskem podpořili nejúspěšnější studenty Univerzity Hradec Králové a také, že jste s námi přišli si připomenout svátek 17. listopadu. Ještě předtím, než slovo mluvené vystřídá hudba a zpěv podání Lenky Filipové za doprovodu houslového okteta Brno Strings, zveme vás v průběhu 30-minutové přestávky na prodejní výstavu, kterou speciálně pro vás připravili studenti Katedry výtvarné kultury a textilní tvorby Pedagogické fakulty. A věřte mi, kdo ví, možná, že už zde nakoupíte nějaký ten první krásný vánoční dárek. Už se smívá a já tu sedím,
s kytarou. A v prázdném pokoji si písně přehrávám. Jak v domě s půdou plnou harampají. A něco ve všech písničkách já postrádám. Věnování, komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Věnování, koho utěší, koho potěší, kdo poslouchá. Kdo je zasněný, kdo usíná. Věnování, kdo je potřebný, kdo je strápený, kdo vzpomíná. Si dostal, byl s adresou mou. A zvonky u dveří jsou všechny s jmenovkou. I nápis v knížkách praví těm, co čtou mou. Tak tohle chybí písničkám, či jen jsou. Čí jsou věnování, komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Věnování, koho utěší, koho potěší, kdo poslouchá. Tak jako jarní povětří vtrhlo se, také patří nikomu a patří všem, nám všem, vám všem. Věnování, komu náleží, komu záleží, kdo naslouchá. Je l'aime à mourir. Vous pouvez détruire tout ce qu'il vous plaira, qu'il n'aura qu'à ouvrir l'espace de ses bras pour tout reconstruire, pour tout reconstruire. Je l'aime à mourir. Il a gommé les chiffres des horloges du quartier. Il a fait de ma vie des cocottes en papier, des éclats de rire. Il a bâti des ponts entre nous et le ciel, et nous les traversons à chaque fois qu'il ne peut pas dormir, ne peut pas dormir. Je l'aime à mourir. Il a dû faire toutes les guerres pour être si fort aujourd'hui. Il a dû faire toutes les guerres de la vie. Aussi. Já měla pocit, jako bych byla za školou, jako
jako vyhrát milion za noc minulou, zamilovaná. Tak chyť mi ten sen a přijď za volem a odpust mi vše, na nic víc nečekej. Já už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Nad hlavou vesmír a pod nohama zem jsem stále stejná a přece jiná jsem, zamilovaná. Kde teď můžeš být, že nesedíš vedle mě, až tě dnes spotkám, snad překvapí tě příjemně, že už jsem jiná, tak náhle jiná, zamilovaná. Jen v rádiás těší nás předpovědí počasí, jenom ten hlas a nikdo víc nemluví, když češu si vlasy. Ten kratičký sen se mi kráno až zdá, před probuzením já spát chtěla dál, zamilovaná. A pozemský čas v ten moment ztratil svůj krok, ten okamžik trval celý světelný rok. Já byla jiná, tak náhle jiná.